narazil na nějaký takovou farmu. Na té farmě mají tady takový zvířata, já nevím, jak se jmenují v češtině. Třeba je tam, vidíte tam vzadu. Jsou ostrich se říká. Ostrich v angličtině. A to jsou takový ty, jak mají v Austrálii taky. A oni tady prodávají to maso na to. Takže jsem si koupil to maso, to si teď udělám. Už mám šílený hlad. A k tomu prodávají taky šťávu od kiwi. A víno jsem si taky koupil. A takže vám přeju hezký večer. Tohle video asi nahrajou potom. A mají to tady fakt hezký. To tady krásný. A teď jsem zase šíleně unavený. Jako já si myslím, že to jí, aby se s to opravdu vychutnal, jakoby, tak musíš, tak nesmíš jet tak dlouhý štreky a si myslím tak dálenosti a musíš jako víc jako co jsem chtěl říct. Mě napadlo, že já musím už tu špatnou vodu už vypustit, ale to oni tady nemají, mě řekl. On řekl tady někde vzadu na pravu, ale já jsem nic neviděl. Takže nevím, já se zítra najdu něco, kde se to dělá.